Pane profesore Mirsky, vy se tedy připojujete k těm, kteří předpovídají blízký pád Evropy. Očekáváte nejspíše válku, intelektuální úpadek a novou dobu temna? Ano, a nemohu se toho dočkat. Nemůžete se dočkat. To mne udivuje. Co pak chcete být svědkem toho, jak se všechny pracně získané výdobytky evropského myšlení hroutí? Stará Evropa mě nezajímá. Ta je vyřízená. Mě zajímá Rusko. Ale i Rusko zajisté patří do sféry evropského myšlení. Ne, nepatří. Nikdy tam doopravdy nepatřilo. A revolucí se osvobodilo ze sevření západu a zvolilo si novou cestu. To je to, co mě zajímá. Nikdo z vás, evropských intelektuálů, nechápe novou roli, kterou bude Rusko hrát. Jste zaslepení. Vyplýtvali jste energii ve zmatených úvahách a prázdných řečech. Když jsem psal knihu o Leninovi, začal jsem jako historik uznávat absolutní hodnotu marxismu. Lenin mi umožnil uvidět realitu třídního boje. Teď je mi jasné, že živoucí síla jsou proletáři a stará buržoazie se vyčerpala a zaniká. Dospěl jsem k závěru, že emigrant intelektuál, který chce opravdu pokračovat v práci, musí buď opustit svůj národ, nebo přijmout revoluci a vrátit se do Ruska. To je historicky nevyhnutelné. Mí evropští kolegové se mnou samozřejmě nesouhlasí. Jejich svět patří minulosti a cokoliv nového jej zničí. Chudák Virginia Woolf. Chudák Aldous Huxley. Chudáci Lawrence a Eliot. Ztratil jsem tolik přátel. Ale našel jsem nové. V Sorrentu jsem se setkal s Maximem Gorkým. Drahý Dmitriji Petroviči, můj čas v Evropě vypršel a brzy se vrátím do Ruska. I vy byste se měl vrátit. Naše země bude potřebovat lidi, jako jste vy, kteří rozumí historii a literatuře a jejich roli v určování toho, co je pravda. Mohl bych vám pomoci. Promluvit o vás se soudruhy, abyste se mohl vrátit a pomoci budovat naše milované Rusko. Setkání s Gorkým mě vrátilo na správnou cestu. Bylo pro mě prvním opravdovým setkáním se sovětským novým světem. Cítil jsem se být ne v Itálii, ale v Rusku. Nikdo jiný nedokáže sebou přinášet Rusko tak jako on. A nejen Rusko, ale i vlastnost, bez níž Rusko nemůže existovat. Lidskost. Jedinou cestou, jak opět získat životní energii, je komunismus. Pro Rusko i pro mne. Gorky mi nechal poslat všechny potřebné dokumenty. Očistil moje jméno. Proto já, někdejší kníže Dmitrij Petrovič Sviatopolk-Mirsky, se po letech v Anglii vracím zpět do Ruska jako sovětský spisovatel nového věku. Když jsem přijel do Ruska,
viděl jsem na vlastní oči, čeho Sovětský svaz dosáhl. Ukázali mi města plná ruchu a života. Úrodná pole. Moderní továrny. Tvoří se zde mnoho dobrých věcí. Ale především viděl jsem energii pracující třídy. Nadšení ruských mužů a žen. Opravdu se tu rodí nový svět. Ale za vším dobrým bylo schovaného něco zlého. Bohužel jsem zde našel stejné nespravedlnosti a vykořisťování jako v Evropě. Je nám velkou radostí, že vás všechny, spisovatele Nového Ruska, mohu přivítat jako první svědky tohoto velkolepého průplavu. Výdaje na tento úžasný počin Sovětského svazu byly mnohem nižší než prostředky vynaložené bezohlednými kapitalistickými vykořisťovateli, kteří stavěli Suez nebo Panamu. Podařilo se nám ušetřit neuvěřitelné částky, a to díky radikálnímu zkrácení času stavby, díky dobré organizaci práce, díky nadšení trestanců z pracovních táborů, kterým byla nabídnuta možnost plně se zapojit do tohoto monumentálního díla. Takže taky díky neplacené práci. Samozřejmě. Lidé, kteří si odpikávají trest, nedostávají plat. Tak to je v civilizovaném světě od nepaměti. Ještě nějaké otázky? A proč ty tajnosti? Proč byla tato heroická stavba celé 2 roky utajovaná před národem a celým světem? Ve skutečnosti projekt Bělomořského kanálu nebyl utajován. V pravém slova smyslu, jen o něm noviny a rádio neinformovali. Podle moudré rady soudruha Stalina. Na zdraví soudruha Stalina! Na slávu pracujícího lidu, na mocný Sovětský svaz! Hurá! Zdá se, že neschvalujete mou zvědavost. Soudruhu, strávil si dlouhý čas daleko od vlasti a proto vnímáš mnoho věcí po svém. Bez pochyby není nic zlého na tom vnímat život nezávisle. Pro mě je těžké si na hrobě tolika lidí užívat jídla a vodky. A vy míníte, že je špatné vidět smrt a bídu, které má člověk přímo před očima. To jsem neřekl. Ale řekl. Jinými slovy, ale myslel jste přesně toto. A nejste první. Jsem z toho smutný. Hůř. Zneklidňuje mě to. Víte, zamiloval jsem si Lenina. Zamiloval jsem se do Nového Ruska. Mám rád spoustu z toho, co tu bylo vytvořeno. Ale mnohému nerozumím. Hodně věcí by Lenin neschválil, kdyby byl ještě naživu. Nejsmutnější je, že já chyby, opomenutí a někdy dokonce své voli jasně vidím. Ale vaše oči si zvykly na malé i velké nedostatky a už je nevidí. Například, co vy vidíte zde? Vidím jeden z největších úspěchů našich inženýrů a stavitelů. Co jiného bych měl vidět? Kamkoliv se člověk podívá, se schovává nějaké zlé tajemství. Za každou nádrží, za každým zdymadlem. V osudu každého dělníka, který tu byl nucený pracovat.
Jaké tajemství? Všechno je veřejné, všechno nám ukazují. Nic velkého se přece nezrodí bez utrpení a tento průplav je chloubou našeho lidu. Možná to, mladí muži, jednoho dne pochopíte. Lidé jsou schopní nejen velkolepých činů, ale i děsivé podlosti. V historii velké katastrofy často začínaly ujišťováním o dobrých úmyslech mocných. Nerozumím, soudruhu, o čem mluvíš. Nechme to být. Sám nevím, proč vás tím tak trápím. Jen doufám, že si nebudete stěžovat, že vás bývalý kníže chtěl svést ze správné cesty. Drahý Maxime, příteli, byl jsi pro mě, stejně jako pro mnohé, symbolem opravdového Ruska a ochráncem před svévolí mocných. Měl jsi pravdu. V Novém Rusku jsem našel mnoho dobrých věcí. Avšak za každou nablýskanou fasádou se tu schovává nějaká ošklivá pravda. Tvůj pohřeb je honosný, se všemi poctami. Je zde spousta zkroušených lidí. Ale mám podivný dojem, že v jejich zoufalých tvářích se nezračí pouze smutek.